Nazdar, vítám vás u dalšího časosběru. V tom dnešním se podíváme na to, jak jsme to konečně dostali pod střechu. To máte tvárnice, lepidlo, překlady, stavební vrátky, OSB desky, trámy, krovy, PVCčko, plechy, lidi, sníh, zmar, no nic, pojďte se na to podívat se mnou. A pokud se vám tohle video bude líbit, budu rád, když mu dáte like, odběr nebo koment. Tak jo, budu se těšit zase příště, mějte se hezky. Čus!